Česky rozumíte? Trochu jo. Vy jste nesli nějaký šprušle? Prosím? Dřeva jste nesli. Rozumím, ještě jedno, prosím. Dřeva jste nesli. Latě. Desky jste nesli, kde jsou? My? Jo. Já se ptám, kde jsou ty desky. Jo, je to pravda. Já jsem bral desku, on taky bral. A kde je? A všichni bylo pohádě, nebrali. Kde pravda. Jsou ty desky? Nahoru taky jsem nechali tam. Kde? Jak to chodíte dolů na Petrově, ne na schody. Tady nahoru, normálně. No. Jsem nechali nahoru tam. A hotovo. Kde přesně? Tunel se skodrše. Já spus. Susa užos. Susa kolo. Víš, kde je? Já to myslím, můžeme jít a ukážeme, nebo dáme zpátky a hotovo.